Filmuješ nebo fotíš? Filmuju. Mamka. Tati, řekni, tati, Vojtíšku. Tati. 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 Vojtíšku. Tati. Vojtíšku. Simulinky. Počkej, nech to, ne. Ne, to by bylo mokrý. Takový prdík to byl, Vojtíšku. Vojtíku, takový prdík to byl, veď malinký, ten náš Vojtíšek, samý prdíček to byl. Teď už je to velký chlapeček. Tak Vojti ještě něco řekni, jak voláme na tátu? Táti. A jak zdravíme dědu, Vojtíšku? Jak zdravíme dědečka? Takhle. Takhle pozdravíme. A ukaž dědu. Vojtíšku, kde máš bříško. Kde máš to bříško napapaný? Tam máš bříško napapaný. O, to je napapaný bříško. A ouška? Vojti, máš ouška? Tam jsou ouška. A kde máš hlavičku? Těžká otázka, Vojti. Vojti, těžká otázka. Kde máš hlavičku? Ano, to je asi hodně těžká otázka. To je bříško. Vojťulo. Tak ještě pozdrav taťku. Tati. Tati. Tak, mám z vody. Mám vytáhnout? Jo? A ty to budeš točit? Ne, já už to tady zapnu.